Cestování časem nebylo dosud vynalezeno, ale ode dneška za 30 let už bude. Můj zaměstnavatel z budoucnosti se zmocní cílové osoby a pošle ho časovou smyčkou ke mně. Nájemný zabiják musí svou práci dokončit za každou cenu. I když je dalším cílem on sám. Tohle je můj život, tak udělej, co starý lidi běžně dělají a prostě umři. Looper. Nájemný zabiják. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.